Tak, jsem chtěla pro vás něco natočit na ulici, ale ono je to tam strašně rušný, takže... Tak nakonec teď jsem zašla do postraní ulice a natáčím takhle pro vás. Si sundám tady roušku, protože jsem měla nějaký vyřizování po obchodech a tak, tak jsem to rovnou vzala s rouškou. Ale jinak teda mimochodem mi přijde, že co se týče třeba, když vám poslední dobou fakt pozoruju, po posledních tak 3 týdny, možná i 4, že když třeba přijde někdo tady za mnou, to ta zelená, jo, myslím vlastně tak, ty tady, takhle to zelená, to je Job Center, to je úřad práce, jo, tady vlastně jdu kolem úřadu práce. Má takový prázdný výlohy, asi brzo bude plný, což vlastně není moc veselý, jo, to je vlastně až sem ta budova, takže na nápor, až se bude hroutit ekonomika, je tady všechno připravené, ale doufám, že nebude, tak. Jo, budu mluvit asi víc hlasitěji, abyste mě pořádně slyšeli vždycky v tom ruchu. Tak, no, takže už, jo, třeba vlastně přijde mi, že když přijde někdo jako k vám domů, třeba doručovatel, nebo někdo něco vám přinese, tak vám vlastně vůbec jako už se neobtěžují brát si roušku. Řekla bych, že hodně lidí už jakoby na to tak trošičku jakoby peče, ale dodržuje se to samozřejmě na těch veřejných, tam, kde prostě musíte, tam se to nosí, ale jakože by třeba... Přijde mi, že hodně lidí už jako i nenosí, ale ono, nebo třeba v bance, jdu do banky a i třeba, i když ten člověk není za přepážku, tak půlka lidí v té bance má a půlka lidí nemá třeba, jako pracovníků myslím, těch lidí, co tam přijdou, jo, ale těch pracovníků, tak nemá třeba roušku, jo. Prostě, ono to je tak, že jak už je hodně lidí naočkovaný z různých důvodů, nebo prostě, když chodí pravidelně na testy, tak se to prostě potom neřeší tolik, no. Asi už, ale působí to tak jako zvláštně, no, že někdo vlastně jako roušku má i někdo nemá. A já myslím, že to takhle asi bude pokračovat. No, nicméně, já jsem vám chtěla říct něco ještě trošku jiného, ale vždycky říkala jsem si, že vždycky vás vezmu takhle různě, že budu natáčet i venku, abyste viděli, jak to tady ožívá. No a chodíme na lehko, je teplo, ale koukala jsem, že v Česku taky. No, jinak ještě jsem vám chtěla hlavně říct téma dneska, abych měla vždycky nějaké téma, abych jenom takhle nechodila po ulici, i když já klidně můžu chodit, protože s telefonem můžete chodit po ulici, nemusíte mít roušku a tak, že jo, natáčíte se. Tady jdu po takovým pěkným mostem, hnusným samozřejmě, pěkný říkám jenom, aby to znělo pozitivně. Asi pro metro nebo co. Tak, no, takže, tady vidíte takhle, můžete se koukat. No teď zrovna jsem přišla z rušné ulice do takový tichý. Tak, sčítání lidu jsem chtěla okomentovat. Já jsem taková poctivá, vždycky se snažím mít všechny papíry hotový. Moje největší hrůza je, že budu mít nějaký problém třeba, že zapomenu vyplnit nějaký papír, doklad a tak. A to je teďko je pro mě taková doba vyplňování různých těch, že jo. Různý všechny ty karanténní listy, formuláře, co kam jedete, proč kam jedete. I když tady to teda, tady nemusíte mít vyplňovaný nic, no, nebo prostě, ale v Česku bych se asi teďko vyžila, no. Ale snad už to taky brzo skončí i u vás. Takže, nebo prostě, pokud na mě koukáte z Česka, vím, že ne všichni koukají z Česka. Tak, promiňte, mě tady vždycky něco ruší, jak člověk jde, tak se dívá. No, takže sčítání lidu. Zajímavý je, že sčítání lidu tady bylo týden předtím, než bylo v Česku, i když vlastně v Česku jakoby než začalo, tak řeknu, to než začalo. No a já jsem se sečetla samozřejmě hezky v Británii a o týden později jsem se sečetla v Česku. A to tak, že jsem vlastně hnedle v pátek, protože já většinou jsem taková noční můra, nebo co se říká, že jo. Takže jsem se sečetla hned na první, hned tak jako zpátku na sobotu, jsem byla asi mezi prvníma, typuju, protože jsem hnedle na to skákla, protože jsem si tak říkala, hele, už je tak pár minut po půlnoci, teď v Česku už asi začalo oficiálně sčítání, tak jsem si řekla šupky duky na to. A taky, že jo. Takže jsem se sečetla hnedle a v pohodě, formulář fungoval, všechno super. No, ale pak jsem četla, že ti, co se sčítali, jaksi díl. A tohle miluju, to vám něco ukážu teďko. To je taková zvláštnost londýnská, nevím jestli anglická, ale v Londýně je tohle prostě vždycky se dají takhle odpadky, se hodí na ulici. A tak, tady
Tady je docela vtipný, co to je, jako nelíst na strom nebo něco takový. Vidíte tady i stromy, už mají své cedulky. Tak. No a... takže je to takový jako veselý. Já půjdu si zase zpátky vrátit na svůj cestu. Oni tam šli nějaký lidi s kočárkem, tak jsem nechtěla, aby mě přerušovali. No, na jakou se kvídu tam, pak se otočím, půjdu. Tak, už já vždycky potřebuji chvilku klid na to, aby člověk nahrál to video, tak. Aspoň se tady podíváte, jak to tu vypadá. To je brand, prosím vás, oblast Londýna, nebo jako většího Londýna. No a... takže jsem se hezky sečetla a pak jsem zjistila, že to potom začalo padat, takže ještě, že jsem se sečetla hned na začátku. Jinak zajímavý na to mi přišlo, že jak v Anglii, tak v Česku mi přišlo, že nejdůležitější součástí formuláře je, čím kdo topí. Což já většinou jsem takový trošku, že to úplně neřeším, když asi chápu. Takže mi to trošku přijde jako taková příprava na to, jak se v budoucnu bude topit. To mi přišlo úplně nejdůležitější ze všeho na všech těch formulářích. Protože jinak třeba spousta... Zajímavý na tom je, že zatímco v Česku nikoho nezajímalo zdraví, tak v Británii tam byla otázka na zdraví, jaký máte zdravotní stav. Nikdo se neptal, jestli jste prodělali třeba covidiáka, nebo jestli jste očkovaný, nebo něco to ne, to se tam nikdo neptal, ale třeba byla tam otázka. Jak byste zhodnotili svůj zdravotní stav? Jako velmi dobrý, dobrý, průměrný, s nějakýma problémama, hrozný a tak. Takže, nebo špatný, nebylo tam hrozný. Takže, nebo jakože jste dlouhodobě nemocný a tak. Takže to bylo zajímavé třeba. A pak se tam, pak to jsme trošku taky diskutovali, pak na sociální sítích jsem s někým diskutovala, protože vlastně vy máte takovou věc, že zakroužkováváte a to je povinná otázka, není to dobrovolná, jo? Jako třeba náboženství je dobrovolná otázka, tak v Česku je náboženství taky dobrovolná otázka, ale zároveň je dobrovolná otázka i k jaký národnosti se hlásíte. Tady tak vlastně jakoby úplně ne, nebo národnost tam vlastně taky byla, ale bylo tam, je tam prostě jakoby k jaký v ozovkách, jako kam se hlásíte, nevím, jestli to říct jako rase nebo tak, protože tam byla jakoby bílí a pak tam byly prostě různý asijský, teď to nemám před očima, ale já vám skládám tu tabulku, tak se podívejte, ale úplně nečtu, co tam je, protože to namlouvám na ulici. Takže pak tam bylo bílý a pak jakoby s asijskými kořeny, s africkými kořeny a tak tady to vidíte, tu tabulku přesně. No a tady už je to tady, že já jsem měla zůstat v tamtý ulici, já se vrátím, abych to domluvila, ten blok. No a tady to žije. Hlavně ty auta mi vadí pak mluvení. No a co a spíš na tom chci vypíchnout je ohledně Romů. Romové totiž tady, a to už to není poprvé v tom sčítání, to je celkově, když se vždycky dáváte, tak Romové tady, prosím vás, patří do skupiny jakoby bílí. Jo, bílí British, jakože Britové, Skoti, anebo jako další národy. A většinou východní Evropa, ale vlastně i západní Evropa, ale prostě vidíte to tam, že se to značí jako jak gypsy, tak Roma, tak vlastně jsou braný jako bílí. Takže vlastně tady nejsou Romové braný jako nějaká menšina, v podstatě jsou braný normálně jako bílí. Což vlastně mi přijde, že v Česku si nemám představit, že by... Já jsem právě si všimla, že pokud to vyloženě nejsou lidé, kteří pracují třeba s Romama nebo tak, tak ty třeba vlastně automaticky... Ty to třeba jakoby řeší, jestli jo nebo ne, a úplně ta otázka třeba nepřekvapí, taky to třeba řeší, ale vlastně ostatní lidi prostě to berou tak, že Romové nejsou bílí. A já vlastně přemýšlím, jak to je, ale nevím, ale jasně mi to jedno, jenom mě to docela přišlo zajímavé, že jsem se s tím setkala několikrát a právě zrovna jsem to potom řešila, nebo v nějaký internetový diskuzi to někdo tak bral, tak jsem si řekla, že to může být taková zajímavost. A protože ono je to braný, když jsem se jakoby ptala, tak je to braný prostě proto, že vlastně, jak už jsou dlouho, že vlastně v podstatě jakoby přejali ty zvyky a jak dlouho žijou v Česku. Hlavně jakoby ono je to ještě i tím, že jsou braný jako z těch kočovných národů. Aha, tady to je nějaká slepá ulice. Z kočovných národů tak, a jakoby zakotvili tady, takže oni se vlastně asi, já jsem pochopila, brali jako světoběžníci, jako takovýto gypsy, jako takovýto původní cikáni, teď to neříkám, aby to bylo vyznělo špatně, ale takový ty jakoby kočovný a kmeny, který prostě už dlouhodobě zakončili tady, čili vlastně se to bere jako, že tím, že neměli
nebo prostě v té zemi, ve které jako pak jsou. Čili proto se to prý takhle bere. Mě bylo vysvětleno, když jsem se tak různě ptala, prostě třeba Britů, tak mi to takhle vysvětlili, že se to prostě takhle bere. Že jsou to prostě lidi, u kterých, protože zatímco ty ostatní, tak víš, že přišli třeba nevím, z Indie, z Pákistánu, z nějakých prostě z afrických zemí, tak prostě jo, třeba z Nigérie, nebo třeba potom z Karibiku, protože a jako dalších, to vlastně není jenom Asie, Afrika a tak. Takže takhle je to vlastně braný, že ty mají jakoby nějaký domov, že oni nebo jich přeci přišli, ale u Romů se to bere vlastně jako, že jakoby v ozovkách přišli od nikud, ta Indie se tam tak nějak moc nebere a tím pádem vlastně jsou braný jako bílí tady, což je taková zvláštní. Takže to mě přišlo zajímavý. Jinak v Česku jsem to nezaznamenala, ale v britském dotazníku bylo taky, že jste se museli rozhodnout. Bylo to dobrovolný, ta otázka, mám pocit teda, ale jaký jste, jako, nebo že jste takhle nebyla úplně dobrovolná, myslím, teď nevím, ale mohli jste tam napsat taky, že to nechcete jako říct, že, tak já jsem dala, že to nechci říct, protože mě prostě irituje, že se to politizuje tohleto téma. A to je sexuální orientace, jo? Jestli prostě jste heterosexuál, homosexuál nebo prostě nějaký další. A mě tohleta otázka irituje, protože si myslím, že by většina problémů prostě mezi extrémníma konzervativcema a extrémníma liberálama prostě nebyla, kdyby se otázka LGBT komunity prostě neřešila. Prostě by se nechala být. Neřešila, na některých věcech asi možná úplně nejde, když se tam mají některé věci uzákonit, ale prostě kdyby se nepolitizovala, což já se obávám, že se politizuje, a jako hodně. Takže proto já jsem na tyhle ty otázky alergická. A mě to prostě nezajímá, kdo s kým spí. A já to taky nehodlám nikde nějakým úřadům. Já jsem dřív vyplňovala ještě navíc jako ráda dotazníky, ale teď jak vlastně pořád musíte něco a teď musíte hlásit, kde jste a kam jedete a kde jste v karanténě a takový, tak i když jako je to logický a chápete to, proč to je, tak vlastně už mi přijde, že vlastně pořád něco vyplňujete. Z toho důvodu já jsem začala mít strašnou alergii na vyplňování všeho. A dřív, jak jsem byla sdílná, vždycky jsem zaškrtávala, psala všechno, co jsem nemusela, i jako takový ten nepovinný věc, ještě jsem klidně něco řekla navíc, tak teďko už prostě jsem tak unavená ze všeho do vyplňování, že opravdu vyplňuju jenom to nejdůležitější a jenom velmi výjimečně takový ty dobrovolné otázky. Takže takhle nějak, to mi přišlo docela zajímavý, že ten definitivně mi zabral víc času sčítání lidu britský než český. Ten český byl jako daleko kratší, mi přišlo. Takže asi tak, no. A přemýšlím, jestli tam bylo ještě něco takového. Nevím. A tady se projdu, protože tady jsou krásný, tady nádherně kvetou ty třešně různý. Tady je strašně moc takových, jako těch, že ty třešně, ty růžově kvetoucích stromečků. A tak vám ještě za sebou ukážu. A jinak to je v podstatě asi to hlavní, co jsem chtěla říct kolem toho sčítání lidu. Oj, já jsem si totiž, já mám v kabelce ten, jak říká jedna moje kamarádka, tu dlouhou hůlku, co na ní můžu držet mobil. Selfie tyčku. A ono, když točím s ní, tak mě méně bolí ruka a ještě můžu jakoby držet daleko, jo, no, ale jsem si řekla, že natočím kratší video, takže to nebude, no a samozřejmě už mám zase přes 10 minut, jo, ale jak máte přes 10 minut, tady takhle, tady je za mnou jeden kvetoucí, a no tam jsou ještě, no, ale oni stejně nekvetou za svou moc víc, až tam nebudu, už to zkrátím, ať vás zase moc dlouho nezdržu. Tady takhle, vám ukážu, tadyhle zblízka, relativně zblízka tenhle ten kvetoucí, ten je jako hezký. Tak, teď než se tady vymanévruju s tím, no to by byla hezká fotka na selfie, ale nemůžu fotit a točit najednou. Tak to z toho pak nějak asi udělám styl. Tak jsem se jakože vyfotila. Tak, řekla jsem si, že budu točit trošku méně politických témat, i když to úplně nejde. Úplně mám chuť něco ještě říct některým věcem, ale nebudu. Nebudu. Dávám si bobříka mlčení, co se politiky týče. Nevím, jak dlouho ho vydržím. Protože jsem zjistila, že čím méně řeším politiku, tím jsem šťastnější osoba. Neřeším, ale i třeba jako sleduju, protože to je strašně depresivní. A navíc hlavně v Česku teďko, jak
Jak začínají volby, nebo no, budou, tak už jsou to, už tam prostě vidím některé věci a nehodlám se prostě do toho kočičince prostě míchat. Dneska cokoliv řeknete, tak vlastně je nějakým způsobem spolitizovaný anebo vlastně nechtěně nahrávat jedné straně a já prostě se do tohohle míchat nebudu v žádném případě. Nep mě strašně lezou na nervy, teď se mě hrozně naštvala. Spousta stran v Česku mě hrozně vytočila. Dokonce jsem teď v takové fázi, že jsem naštvaná skoro na všechny. Takže asi tak. Ale mě vlastně asi nejvíc vadí to, že a to není teda jenom v Česku, ale celkově, že prostě ta pandemie se strašně spolitizovala. A častokrát se vůbec neřeší, jako řeší se ty věci zdravotní a tak, ale strašně se to spolitizovalo a myslím si, že kdyby se to nepolitizovalo, že už bychom dávno měli půlku problémů s pandemií jako z krku. Ale není to tak, co naděláme. No nic. Tak jo. Takže to je jenom takové vysvětlení, že se snažím teďko spíš tak úplně nedělat moc politický videa. Ale je vlastně jedno, ještě bych mohla. A to udělám příště, protože ještě taková věc, možná nalákání na příští video. Teďko v květnu jsou volby starosty Londýna, bude vyměněn Sadiq Khan, a nebo tam zůstane. Uvidíme. Nicméně zajímavostí, a tím už budu končit dnešní video, ať se těšíte na příště. Zajímavostí je, že tentokrát se přihlásilo úplně rekordně 20 kandidátů. To předtím nebylo. Tolik kandidátů na londýnského starostu tolik nebylo. A jsou tam hodně zajímaví týpci. Některý jako dobře zajímavý, některý míň, ale každopádně je to zajímavý. Tečka. Takže to zkusím vás tím probrat. A pro ty z vás, co se nezajímáte o politiku, tak udělám to nějak tak jako jemně, abych vás úplně nezahltila politiku. Musíme si trošku, už je jaro hezky, nějaký pozitivní věci a politika moc pozitivní nikdy není, ani nebude. Tak se mějte hezky, moji milí, zdraví vás. Zdraví vás Janina z Londýna. Mějte se pěkně.